Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme, protože jsme natáčeli v rezidenci Kačírkova v Opavě, kde se nachází květinářství a zároveň kavárna Slunečnice. Kdo tam nebyl, tak určitě stojí za to se tam vypravit, vypít si lahodnou kávu a co všechno se tam dá ještě koupit, zažít, prožít, nechat si navázat květinu. Prostě to je kouzlo. Viděli jste teďka před chviličkou na videu, takže samozřejmostí je, že bude spousta videí, které budou mít vánoční podtext, adventní náladu. My jsme chtěli tentokrát, aby jsme se na ten advent společně připravili již dříve a ještě jste si třeba stihli pořídit nějaký outfit, ať už na vánoční večírek, divadlo, jestli milujete jakoukoliv kulturu, tak si myslím, že tyto oblečení, které teď aktuálně najdete na www.legabriela.cz, přesně odpovídají náladě vznosného, výjimečného okamžiku. A myslím si, že Vánoce patří mezi tyto okamžiky vždy. Jedná se o svátek, který vy zrovna můžete slavit různě, ať už křesťansky nebo klasicky světsky. Je to úplně jedno. Každopádně je to o rozjímání, je to o kráse, je to o tom být tady a teď a užít si okamžik, který přichází, okamžik klidu, míru a radosti. A nám bude ctí, jestliže vy nám pošlete třeba fotku, jak jste byli při štědrovečerní večeři nebo někde na vánočním večírku v našem oblečení. Posílejte, kam, tak to najdete na našich stránkách na mail a my pak vyhodnotíme, vylosujeme toho nejlepšího, který získá od nás dáreček. Takže nezapomeňte k fotce napsat teda nějaký příběh, kde jste byli, co jste byli a my pak vylosujeme a na nový rok společně určitě pošleme fotku na Facebook, která vlastně vyhrála, která byla vylosována a budeme posílat dáreček, ještě jednou říkám, těšíme se velice na vaše fotografie, protože když je posíláte, nám je velmi dobře. A pojďme už na ty kousky, protože tento díl bude ryze sváteční, takže já nebudu úplně tolik vysvětlovat modely, ale bude to hodně o videích a o té náladě, protože o to mi především šlo, aby jsme se společně naladili na tu notu toho rozjímání a té krásy, která přichází samozřejmě jak zevnitř, tak také zvenku, protože stále jsme v hmotě, jsme hmotné bytosti a je nádhera, pokud se ženy oblékají krásně, s úctou k sobě, s pokorou a s tím, že ví, co dělají a ví, co jim sluší. Já mám na sobě úžasné plese kalhoty, které krásně zeštíhlí postavu, vytáhnou do výšky. Kdo miluje palaco, široké kalhoty, tak pro vás je to jako stvořené. A kolegyňka Jitka předváděla i model, který nahoře tvoří vlastně dohromady kostým. Za mě absolutně nadčasová záležitost, která je jemně naplisovaná nahoře, dole, potom trošičku se rozšiřující, mírně spadlé ramena, počitá část přední a zadní. To trošičku víc vysvětlím, protože na těch fotografiích stovy, jsou to umělecké fotografie a ne vždycky tam vyniknou ty detaily a Tova je skutečně výborná značka. Takže já věřím, že vás tento komplet oslovil, zaujal. Já mám teď aktuálně na sobě kalhoty 38 a řeknu vám, že jako bych je klidně mohla mít, protože mají v pase gumu, ale vejde se tam určitě žena v té adekvátní velikosti 38. Takže Jituška, mám pocit, že právě měla na sobě ty 38. Ještě malý detail k doplňku, než se posuneme k dalšímu videu. Jestliže se vám líbí jakýkoliv šperk, pište si, volejte si kolegince, nebojte se, že by byly nějaké drahé ve stylu 1000, 2000, ne. Třeba tyto náušnice stojí 490 korun. Nenajdete je, podotýkám, nenajdete je teď aktuálně na webu, protože máme všechny tyto šperky, které jste viděli ve videu, pouze po jednom kuse a nám prostě ten čas nedovolí ty jednokusové záležitosti dávat na e-shopy. Takže u nás na prodejně samozřejmě najdete tyto šperky a jestli se vám nějaký šperk líbí, nebojte se prostě zavolat, napsat, kolegyňka vám do objednávky přihodí nebo vám objednávku vystaví, dá se to i tímto způsobem. Takže velice děkuju za pochopení a teď už pojďme na další sváteční video.
S luxusními kousky přišla také firma Estqvalo, která je z Holandska. Vy už ji dobře znáte, protože ji máme na našich stránkách již 2 roky, takže určitě se podívejte na překrásné kousky a já se zastavím u tohoto vzoru. Shodli jsme se, že ačkoliv je nás 5 a každá z nás je úplně jiný typ, tak nám všem 5 sedí tento vzor. Není ani malý, ani velký, ani výrazný, ani nevýrazný. Je prostě skvostný, protože je jiný. A ta světlá barva, přestože je to tmavý podtón, ta je černá, na tom ta hněda, tak ta světlá barva dává jistou jiskru a něco extra do možná kousku, který byste na ramínku až tak jako neocenili. Ale věřte, ženy, že ty střihy, ta delikátnost materiálu a ta barevnost, rozmanitost, jak nosit tento vzor, je dechberoucí. My jsme na videu zkombinovali vzor z Estqvala také z Monary, takže nebojte se kombinovat značky napříč a vymýšlet svoje kombinace. A na ty se právě těšíme v naší soutěži, kdy pak budeme vybírat ten váš obrázek, jak vidíte vy ty vaše sváteční chvíle, jak to zkombinujete, jaké použijete doplňky, jaké použijete šperky a tak dále. Já se na to velmi těším, protože my se vlastně takhle neznáme a někdy nám přijdou fotografie, je to velmi milé. Takže já jenom tady takhle ukážu v rychlosti tyto šaty, které jste mohli vidět aktuálně na videu, ty naddimenzované rukávy, kde je více materiálu a ta ruka je tam taková jakoby štíhlonka, Včko, které samozřejmě má patentku. Patentku můžete klidně nechat rozeplou, jestliže milujete velké výstřihy. A efekt zavinování s fokusem vlastně na ramena, kde je takový, já to takhle přiblížím, leholinkastý volánek, který není, jako, jak bych vám to pověděla, no kikínkovský. Tak ty šaty jsou podle mě na hodně, hodně příležitostí ideální. Mimo halenku, kterou mám na sobě, tak tady máme ještě sukni, která je pružná v pase, je celá pružná, protože je právě vyrobená z té síťovinky, samozřejmě s počívkou, vyloženě slušivá záležitost, kde to plese jenom na konci, takže nerozšíří boky a právě se světlými kousky nahoru nebo s magickou černou je delikátní. Síťoviny. Přední partie je dvojitá, zadní partie je čistá, výborně vypadá právě pod všechny vestičky. Kdo miluje černou a netroufl si na ten vzor z minulého dílu ze Estqvala, takový ten pink s tou mangovou, tak tady je vzor ženy, který rozjasní tu černou, ale přitom není tak výrazný pro ty ženy, které třeba se vzory teprve začínají, anebo to není jejich šálek. Takže určitě vypadá to skvěle dohromady jako šaty, můžete kombinovat navzájem. No a pojďme na další video, protože těch videí tentokrát máme trošku víc. Thank you.
jsou comfy, tak pohodlné a věřte, že to skutečně tak je. Tunika, šaty nebo tričko, záleží, jak to pojmete, jak to vidíte vy. Každopádně my jsme se do tohoto kousku absolutně zamilovali pro jeho čistotu, minimalismus a možnosti. Já jsem zkrátila a vidíte, že vlastně tento kousek mám ke kalhotám. Také značka Esqualo, je k tomu i skvělý vrchní díl, kde si vlastně vytvoříte takový overall a za mě pohodlí jako v tepláčcích. Takže víte, apeluji a nevím, jak to máte vy, klidně napište do komentářů teď aktuálně, jak to cítíte, ale třeba teď mě překvapila jedna z našich zákaznic, která byla v divadle ve Vídni a nechci soudit, ale našla tam prostě lidi v opeře, v džínech a v prostě teniskách. Já chápu turismus, já chápu absolutně jako všechno, ale já si myslím, a nevím, jak to máte vy, co si myslíte vy, že určité příležitosti by chtěli určité oblečení a nevím, ale prostě v tomhle se cítíte skvěle, ono v podstatě můžete v tom být klidně celý den nebo se prostě někde převléct, někde v kavárně a obléct si toto s tím, že tričko můžete mít na sobě od rána a pak jít do opery, nasadíte na ušnice z kabelky a jdete. Za mě absolutně jednoduché, jenom člověk musí trošku přemýšlet a cítit tu mimořádnou situaci, jestliže jdeme na nějaký operní výkon, kde se ti herci, zpěváci samozřejmě připravují, tak vlastně my dáváme najevo svým oblečením, že si ceníme té chvíle, že je pro nás mimořádná. A jestliže toto v nás vymizí, tak pak bude ten život takový jako monotónní, pořád stejně. Nebudou tam žádné okamžiky, které najednou tu náladu povznesou. Opět podotýkám, jde to zevnitř ven a zvenku dovnitř. Je to jako spojené nádoby, které se takto prolínají. Ale napište mi komentář, co si o tom myslíte vy, protože mě to zajímá. Mě zajímáte vy, mě zajímají lidé, jak to vidí, jak to cítí. A za mě tato tunika absolutně úžasná i pro ženy, které třeba mají širší paže, pro ženy, které mají větší poprsí. To jsou přesně ty kousky, které vypadají perfektně. A když to vlastně takto necháte volně, tak i ženy z bříšky, vlastně tam se ztratí absolutně všechno. Můžou nosit ke kalhotám, můžou nosit dokonce k jakoby koženkovým kalhotám úzkého střihu. Takže i ženy rebelky, takové ty ostřejší ženy, tak nebojte se tam dát kůži a vlastně doladíte si to podle sebe. Vezmete si třeba veliký prsten a ten tam udělá takovou tu tečku, která vám osobně úplně stačí. Takže za mě skvělý počin od Monary, teď aktuálně novinka, kdy jsou ty kalhoty na tělo, úzké, do toho podpatečky, anebo klidně i jako botu, která má trošičku ráz, říct, klidně kozačku, je to úplně jedno, ale už to bude vypadat perfektně. Pro ženy, které chtějí z toho udělat šaty a jsou třeba drobnějších, nižších postav, stačí dát pásek a trošičku se jako vykásnout ten kousek a zase z toho máte úplně jiný model. Takže za mě děkujeme Soukomfy, že vytváří tyhle ty pohodlné, skvělé kousky, které jen tak jako nahodíte a běžíte a prostě to jednoduše funguje. Vy jste už určitě na videu ještě zhlédli šaty od Soukomfy, které za mě opět jednoduchá věc, kterou byste řekli jako dobře šaty, modré, s výstřihem, klasicky nasazený rukáv, třičtvrťák, no ale oni se jmenují Chanel. A dole je takováto porta, kde se snoubí zlatistá, nebo taková hnědá, modrá, bílá, růžová, nádherný detail. A ty šaty jsou do A, prostě na prsou se vám obemknou a pak už to jede pěkně do Ačka. Schovají se boky, schová se pás, jo, kdo opravdu potřebuje tuto partii zakrýt, tak tyto šaty jsou top. A nebo se vám tento styl líbí, můžete být úplně štíhlunka, utlý sloup a líbí se vám tento mírně nadčasový retro model. Vypadá to prostě krásně. Je ten materiál pevnější, takže jakoby ne, že by nepružil pruží, ale ta gramáž je pevnější, takže drží krásně ten tvar. A pojďme na další video.
najdete na www.lagabriela.cz. Mix značek ale jedno mají společné. Večírky, oslavy, krásu, zdobnost, větší či menší. Každopádně tyto značky šly cestou krásy. A když jsme se bavili o tom divadle, tak za mě outfit, který můžete nést celý den na sobě klidně s batohem na zádech a pak prostě jenom převlečete, přezujete boty, i kdybyste měli nějaké neutrální a jdete. Aktuálně se představuje monary, to znamená kožené kalhoty, je to ekokůže a eskvalo dohromady. Oh, ženy, toto je počin, tohle tričko. Halenka, nevím, jak to nazvat. Ale opět, ty z vás, které milují volnost, komfort, nechcou, aby je nic stísnilo, tak jo, toto je přesně to pravé ořechové. A ten vzor se postará o ten wow efekt. Skvělý střih, který právě má definici ramen, takže veškerá pozornost jde nahoru. No a ty třpitivé náplaty, které právě tu volnost, uvolněnost definují na štíhlost. Takže když si potom vyberete štíhlé kalhoty, kdo zvládne i široké třeba ty plize od značky Tova, tak to bude delikátní kombinace. No a co říct tady k monary? Absolutně povedené, jako vždy. Já musím říct, že mě nadchla osobně tato plešová vestička, která, my jsme si říkali, že ty plešové 3D materiály někde přidávají, ale tato má velmi, velmi jemný chloupek, takže vůbec nepřidává. A je dlouhá, takže opticky se postará o to, abyste vypadali vyšší, štíhlejší a zahřeje. Takže je to takový kousek, zase který dodá do toho šatníku něco extra. Kdo miluje pajetky, kdo miluje flitry a třeba má doma bílou košili, ať už teď aktuálně novinku z Monary, anebo teda jakoukoliv bílou košili a chce si ozdobit jenom detailem ten celý look, tak tyto černé pajetky jsou víc než mimořádné, protože jenom lehonce se odleskávají. Není to kyčovita, není to lesk jako blesk. Takže vidíte i vlastně na videích jste viděli sukni, která je vyrobená právě z těch pajetek. Má počívku, takže se nebojte, že by to bylo nepříjemné. A ty pajetky jsou naplisované, což je něco zcela mimořádného. Kdo by chtěl i hned rodinku kombinaci, tak Halenka, která má pružný rukáv, pružná záda, takže velice komfortní také na řízení nebo na pohyb. A přední partie potom z šifonu, zase pajetky lehce nad kapsičkama, které jsou naložené, výstřih do V, sexy. Takže tento outfit je za mě zase, kdo má rád tu černou a černá je vlastně punsem takového něčeho mimořádného, něčeho tajemného, něčeho extra, tak tento outfit bude působit víc než dobře. Monary, absolutní krása, také v Royal modré, tu tady teď za sebou nemám, protože natáčíme jinde, než je ta celá kolekce, takže ta královsky modrá je překrásná, milé ženy, opět zase v kombinaci třeba s tou černou, kdo nosí především černé kalhoty a chtěl by nějaký svetřík a nechce třeba zlaté, nechce tyhle ty barvičky, nechce jít až tak třeba do těch lesků, za mě teda je to krása, ale chápu, že někdo se drží víc zpátky, tak ta Royal modrá je zářivá, není to taková ta klasická tmavě modrá s tou černou, někdy smutná, ale ta je, ženy, nádherná v kombinaci se stříbrem, kdy vlastně ty stříbrné kamínky to tak jako rozzáří. Takže zase velice povedené. A teď se podíváme na krásu. Já bych řekla, normálně tady máme tři grácie, které ukázaly, že věk je jenom číslo. A jsme u konce. Já vám velmi děkuji za to, že jste. Já vám velmi děkuji za všechny vaše objednávky dosavadní, protože díky vám tady jsme. A
Zítra na Ostrožné 38 v Opavě jsem já, těším se na vás spolu s touto nádherou, která je za mnou. A mnohem, mnohem víc, protože pozor, šaty šedé, béžové, stovy, které jste měli možnost zhruba v půlce videa vidět, tak ty jsou kouzelné, na ramínku vás nenatchnou, ale Míša s Jíčou to prostě předvedly s těmi šperky tak překrásně. A můžeme si o nich povykládat, ukážu je vám, prostě je to nádhera. Samozřejmě na www.lagabriela.cz je teď aktuálně najdete. A já vám poděkuji ještě jednou, protože prostě to je nádhera být s vámi, být společně takhle v dámském kruhu, i když já vás nevidím, ale ty reakce na obchodě, když přijdete a jste třeba zblízka nebo už za námi jezdí i ženy z větší dálky, udělají si dovolenou volno a přijdou za námi, tak nás to velmi hřeje u srdce. Velmi, velmi děkujeme. A příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Moda bez mola s Gabrielou a celým týmem. A vy klidně uklízejte, ale s radostí. Klidně pečte, ale bez naštvaného výrazu, že musíte. Zkuste i ty věci, které bysme řekli, že nás nebaví dělat s láskou k té činnosti. Pojďme to vyzkoušet. Jde to, já věřím, že to zvládnete. A že pak každá chvíle ve vašem životě se jako proutkem, jako mávnutím kouzelného proutku promění. A najednou se ten svět možná otočí a všechno bude zase úplně, úplně jinak. Věřím, že jste se s námi bavili, že jste se zasnili, že se vám naše video líbilo. Já jenom podotknu, nezapomeňte na soutěž, až do konce roku se těšíme na vaše fotografie. Posílejte na náš e-mail, který najdete na našich stránkách. Prostě jak jste šli do divadla, jak jste šli ke štědrovečerní večeři nebo jak jste šli na večírek, my vylosujeme výherkyni, která vyhraje velmi krásný dárek. Takže já možná v dalších dílech trošičku ukážu, co to bude. Když se vám líbily šparky, pište, volejte. A teď si pustíme poslední video a na konci tady bude lítat takové kolečko s naším logem. Na něj, když kliknete, tak odebíráte náš kanál. Odebírejte, odebírejte, protože se suneme k té magické tisícovce. A mějte se fajn. Naschledanou.